divadla, či dá se říct divadelního hnutí, které se jmenuje La Mama, taková zkratkový pojem se používá La Mama ETC, poněvadž těch La Mam v podstatě byla velká série. Důležité je, že to La Mama vlastně pochází jako nápad, jako idea, program od jediného člověka, dá se říct od jediné ženy, která pochází z New Orleans, tady od přítomné Ellen Steward. Navíc i to jméno pochází od ní, poněvadž jí právě říkají La Mama. Takovou zvláštností toho jejího divadla bylo a stále trochu je, že ona vítala své hosty vždycky osobně ve foyer, pokud se v počátcích o foyer toho divadla dalo mluvit. Další zvláštností, kterou jsem zmínil právě, když jsem zval těch několik účastníků pátečního salonu začínajících dramatiků, bylo, že vlastně první fáze La Mama, Café La Mama, bylo vlastně jakási dílna mladých začínajících dramatiků. Vlastně ta původní idea byla vytvořit prostor, možnost, prostředí, kde by se lidé, kteří chtějí divadlo psát, mohli představit, mohli, jak se říká, uvést do života. Protože i tady je to obtížné, sami to na sobě poznáváte, vstoupit do té divadelní sféry, nastoupit, jak se říká, divadelní kariéru. O to obtížnější je to samozřejmě v New Yorku, který divadelně je velice složité a dá se říct diverzifikované prostředí. Všichni znáte to dělení na Broadway, off-Broadway a off-Broadway. La Mama patří do té sféry off-Broadwaye. A právě to vytvoření toho Café La Mama v roce 1962 bylo motivováno vlastně dát prostor, dát možnost poprvé na veřejnosti vystoupit dramatikům, které nepřijala ani Broadway, ani off-Broadway, kteří byli vlastně neviditelní, přesto, že, jak se posléze ukázalo, byli skvělí. Jen tak pro vaši orientaci, samozřejmě ona toho řekne daleko víc, ale v Café La Mama začínali Sam Shepard, který asi pro vás je nejznámější, Paul Foster, který je mimo jiné bratrem Ellen, to byl jeden z motivů asi. Začínali tam Israel Horowitz, Megan Terry, Jean-Claude Van Italie a další lidé, oni Ellen teď říká, že už jsou vlastně klasiky moderního divadla v Americe. Café La Mama potom měla další vývoj, Ellen založila repertoárovou skupinu, což je v kontextu Spojených států a New Yorku totálně experimentální čin, neboť tam vlastně repertoárová divadla neexistují. Angažovala režiséra, o němž říká, že kdyby začal na Broadway, tak by byl dnes totálně světově známý, Tom Hogara, který vlastně začal vytvářet jakýsi styl La Mamy, styl nejenom inscenační, ale i herecký styl, který byl založen na ideji, která v té době ovládala tyto avantgardní pokusy jakéhosi totálního divadelního výrazu, v němž je nedílně vedle sebe účasten pohyb, neverbální vyjádření, výtvarné vyjádření
A ve velké míře, a právě u Lamami to bylo velice podstatné, hudební složka. Z toho dalšího vývoje snad se dá zmínit, a pro vás to může být zajímavé, že Ellen Steward poprvé pozvala Grotowského do Spojených států, pokud se nemýlím, poprvé taky Tadeusze Kantora do Spojených států pozvala. Vlastně s divadlem Tadeusze Kantora byla velice úzce spojena, je čestnou členkou divadla Tadeusze Kantora a vlastně ten iniciační charakter Lamami pokračoval dál a dál. Když jsme třeba mluvili o Richardu Schechnerovi, našem společném příteli, tak říkala, i on začínal v Lamamě a hraje dneska, poněvadž je to šéf Tisch School, umělecké školy divadelní New York University, největší ve Spojených státech, ale teď znovu inscenuje v Lamamě. Tím říkám, že vlastně Lamama existuje dodnes. Je to jedno z nejdýl existujících alternativních divadel a stále tedy živých, účinných, které mají co říct v New Yorku a ve Spojených státech. Vůbec je to vedle Bread and Puppet a Livinku, který se pohybuje na takovém nepříliš nám teď na takovém nepříliš jasném poli, vlastně nejdýl existující alternativní divadlo ve Spojených státech, jedna z takových divadelních legend druhé poloviny 20. století. My jsme se domluvili, teď už přestanu mluvit já, že Ellen na počátku řekne, poněvadž chápeme i já jsem jí vysvětlil, ona chápe, že jsme zde žili v jakési informační bariéře, že nemáte, konečně mohu to vztáhnout i na sebe, já mám trochu snad větší povědomí o tom divadle, ale i mé je zprostředkované, Lamamu jsem nikdy neviděl, že máme dosti malé vědomí o tomto divadle, takže jsme se dohodli, že na začátek, na první kontakt řekne takový úvod o Lamamě, jak vznikla, co to vlastně Lamama je, co byla a co představuje dnes. Where shall I begin? Začne, říká. Where shall I begin? No. I know the beginning of the mama or Yeah, what? beginning of the Mama. How you founded this The origin. idea? What was The origins of the origin. Well, I had some friends who wanted to do theater. Že měla nějaké přátele, kteří chtěli dělat divadlo. And so I started the first La Mama in a room that was not as large as this. Takže poprvé začala tu první Lamamu, začala v místnosti, která nebyla větší jak tato. With a very low ceiling. S nízkým stropem. And this was in 1961. A to bylo v roce 1961. We did not have money. Neměli jsme peníze, But the people who were going to participate all wanted to do theater. ale lidi, kteří se rozhodli se toho zúčastnit, všichni chtěli dělat divadlo. You see, in 61, there was not that much drama education in the schools in America. Že v roce 1961 bylo velmi nepatrné vzdělání dramatické ve školách v Americe. And there was not that much opportunity for many people to go to
college or to the university no matter what, because they did not have money to go and it costs a lot of money. A že bylo velice málo příležitostí pro lidi jít studovat na univerzitu z nedostatku peněz. And so we started, and we didn't have a play. We wanted to have a theater, but we didn't have a play. Takže my jsme se rozhodli začít, ale neměli jsme žádnou hru. Že chtěli jsme dělat divadlo, ale neměli jsme hru, kterou začít. So one person who wanted to be a director did an adaptation of a short story by Tennessee Williams. Takže jeden z nich, který chtěl být režisérem, udělal adaptaci krátké povídky Tennessee Williamse. And this play was called One Arm. One Arm? One Arm. A ten krátký příběh se jmenoval jako jedna ruka, nebo jedna paže. Nevím, jestli je český překlad nějaký. But after we put this play, and this is with people who wanted to act. Takže když jsme uvedli tu hru s těmi lidmi, kteří chtěli teda hrát, who really didn't have any idea how to, kteří neměli vůbec ponětí o tom, jak hrát, a director who wanted to direct, but he didn't know how either. A měli režiséra, který chtěl režírovat, ale taky nevěděl jak. However, the idea found many people who wanted to participate. Ale tato myšlenka zaujala spoustu lidí, kteří se chtěli toho zúčastnit. With the result that by the time we reached 1964, takže s tím výsledkem, že když nastal rok 1964, we had many plays that had been written by persons who wanted to be playwrights. Měli už spoustu her, které byly napsány lidmi, kteří chtěli se stát dramatiky. I thought that some of these plays were certainly good enough to be published. Že podle jeho názoru spousta těch her bylo dobrých na to, aby byly publikovány. However, when I would send the plays to publishers, they would send them back because they said they did not accept any play even to read if it did not have a critique, that is, if a critic had not written about it. Takže ona to posílala těm různým nakladatelstvím, kde to bylo samozřejmě odmítnuto s tím, že oni nechtěli vůbec si ani přečíst tu hru, pokud na tu hru nějaký kritik nenapsal posudek. Critics did not come to see our work. A kritici nechtěli přijít se podívat na jejich práci. Because they certainly did not think that what we were doing was theater. Protože byli toho názoru, že to, co oni dělají, určitě není divadlo. However, a series of events in 1964 gave me the idea that if I came to Europe with the plays, that we could get critiques. Ale prostě taky napadla taková myšlenka v tom roce 1964, že by s těmi hrami jela do Evropy a že tady určitě ty kritiky najde, které by to zajímalo. And with those critiques, I could send to the publishers and maybe we could get published. A s těmi pomocí těchto kritiků, že by to mohla poslat na nakladatelství a publikovat tyto hry. So in 1965, I came to Europe, to France and to Denmark with 22 plays. Takže v roce 1965 přijela do Francie a do Dánska s 22 hrami. And these plays were by some of them by the persons he mentioned. I had plays by Sam Shepard and Lanford Wilson, Jean-Claude Van Italy, Paul Foster, Adrian Kennedy, William Hoffman, and many more.
Takže přijela s hrami, kde byly taková jména, o kterých se právě zmínila, o kterých mluvil pan Oslzlý předtím. The director of the American Center in Paris allowed me to turn a very large room that they have into a theater. Takže americký režisér v Paříži jí umožnil pronajmutí nějakých místností a divadelních místností. And in fact, this is the way the American Center, the theater that exists in Paris today, is one that I started. A tím vzniklo vlastně takové americké centrum, které dodneska působí v Paříži a vlastně ona k tomu dala nepřímý popud. The idea being that we would play half the plays in Paris. Byla tam ta původní myšlenka byla taková, že oni by hráli polovinu těch her v Paříži. And I rented a little theater in Copenhagen called the Commedia Huset. Komedia Huset? Huset. The Commedia Huset. Dům komedie. Huset je dům. Takže potom si pronajala divadlo v Kodani, které jsme teda Komedia Huset, kde by hráli taky. The group was divided into 8 persons each. Takže ta celá skupina byla rozdělena na 2 skupiny po 8. One directed by Tom O'Horgan. Jedna s režisérem Tom O'Horganem. The other one was directed by Adam Dunn. A ta druhá půlka byla režírována Alan Turs. Excuse me. By Ross Alexander. A takže se spletla Ross Alexander, ta druhá skupina za režisérem. And we began to play. A takže jsme začali hrát. We opened in Paris. Takže zahájili v Paříži. With America Horror by Jean-Claude Van Italy, which later became to be known as Motel. Takže začali s hrou, the name, Motel. Motel. Posledně byla známá jako Motel. Motel. A what was the first title? Check-in in open space after. No, Motel? after. After. Well, what you had to know, the open theater also comes from La Mama. So this is where they were born as well. Že ta hra byla potom známá jako Motel, já jsem poznamenal, že to dělal check-in a ona říká, že i check-in, i open space, vlastně open theater teda pochází z La Mamy. Jako všechno. Motel did not come from Joseph Chaikin and the open theater. Takže ten Motel, ta hra nevzešla od toho pána, jak se Joseph Chaikin z toho open theater. Jean-Claude Van Italy wrote, which it was then called America Horror, and Joseph Chaikin, who was in La Mama, and Jean-Claude belonged to the open theater in La Mama. Takže oba ti autoři Jean-Claude Ital a Joseph Italy a Joseph Chaikin patří vlastně do toho divadla La Mama. Did not think that America Horror was a play. A nikdo z nich si nemyslel, že ta American Hero? Horror. Americký horor, který potom se jmenoval teda ten Motel, že by byla jako hra. So he suggested that if I wanted to, La Mama would play America Horror. A takže bylo teda navrženo, že kdyby chtěla, takže by mohli oni hrát ten americký horor. Ta La Mama. Divadlo. And this is the play that we did do in New York with huge puppets that stood almost as tall as this room. Takže toto hru udělali potom v New Yorku z loutky, které byly vysoké skoro jak tato místnost. Actors inside of these figures that were made by Robert Wilson. Že herci byli vlastně schovaní uvnitř těch loutek, které byly vytvořeny Robertem Wilsonem. Bob Wilson, kterou znáte, který začínal také v La Mamě. Yes. So, when we put the play the first night in Paris, takže když poprvé uvedli tu hru v Paříži, the play calls for certain graphics to be drawn, penis
vagina, several words that were considered not good to say. Takže ta hra požadovala jisté grafické znázornění penisu nebo vagíny, prostě jak si užívala slova, která byla velice nevhodná v tehdejší době. So we opened and they closed us the same night. Takže oni to zahájili a ten stejný večer jim to zakázali. I took the dolls to Denmark and we played there. Takže potom se přesunuli do toho Dánska a hráli tam. Then the center let us come back. Potom jim to centrum americké dovolilo se vrátit. And out of this going this first time, and we went to Denmark at the invitation of Jens Ocking. A takže do toho Dánska jeli na pozvání Jense Ockinga. And while we were there, we were helped very much by a journalist named Elsa Gress. Elsa Gress. Ersten Gress, she helped, but Jens Ocking was the reason that we went to Denmark. Takže ten Jens Ocking jim pomohl s tou organizací, ale že jim také velice pomohla novinářka Elsen Gress. Elsen Gress. Yes. Yeah. The mama story, but you must know this. The reason that we went to Denmark is because a group of students in Bogota, Colombia, took a play by Paul Foster called, Hurrah for the Bridge. Okay, sorry, I have to put it down because of the bridge. Takže taky jakýmsi důvodem nebo postupem, proč oni mohli hrát tady v tom Dánsku, bylo, že jim k tomu napomohlo, že nějaký studenti uvedli hru v Bogotě v Kolumbii od Paula Forstera, která se jmenuje Hrdina mostu. Nevím, jestli existuje nějaký český překlad. Well, this play became in Spanish Que Viva el Puente. Teď citovala španělský překlad té hry. It won a prize, and the prize was to come to Erlangen, Germany. Takže tato hra v té španělské verzi vyhrála nějakou cenu, která, jako i finanční, která jim umožnila to uvést v Německu in Erlangen. Yes. And the Danish actors with Jens Ocking saw this play. A dánští herci tuto hru viděli. In Germany. V Německu. In Spanish. Ve španělštině. And they asked to be in touch with me to see if I had any more plays like this. A oni vyjádřili prostě, že by prostě rádi se setkali, byli v kontaktu s paní Stewartovou a jestli má nějaké podobné hry jako tato. And this is what gave me, we did get in contact, and so Ocking was my contact in Denmark. Takže ten pan Ocking byl jejím kontaktem v Dánsku, že se teda jako ta spolupráce rozvinula. Through Bogota, Colombia. Přes Bogotu v Kolumbii. Which began our work in Latin America. Což taky zahájilo jejich práci v Latinské Americe. We began working in Denmark. Že začali pracovat v Dánsku. The people in Germany knew about us from the people in Colombia. Takže zase lidé v Německu věděli o nich od lidí z Kolumbie. And we established what was called La Mama Paris, in which there was Jerome Savary. You know him? Yes, I know him personally. Well, I know him very well. He began in Kopi. Did you know Kopi? Kopi? Kopi. Opo. Kopi. Victor Garcia. Did you know Victor Garcia? Yeah, Victor Garcia. All of these were in La Mama Paris. That's where they came. You see. Teď bude trochu další. Ona se zmínila o tom panu Jerome Savary, no? Savary. Není potřeba vysvětlovat. See, later you can tell about these people. But this was directors who are today very well known. Takže dnes už se stali velice známými režiséry, tyto lidé, s kterými začala spolupracovat. Right.
Eugenia Barba, who is in Holstebro. Eugenio Barba. Eugenio Barba. Right. Uh-huh. Který Holstebro. Was invited by Jens Ocking. Který byl taky pozván tím Jensem Ockingem v tom Dánsku. To leave Norway and to come to Holstebro, where he is today. Holstebro is where? In Denmark. In Denmark. Byl pozván, aby opustil Norsko, kde on začínal, a žil v Holstebru v Dánsku. But at the same token, when I was in Denmark before Eugenia came, a journalist called Eugenia in Norway, and I talked to him, although I did not know him. I talked to him on the telephone, Barba, and I told him that I wanted to meet Grotowski. This is in 65. Takže ona ještě předtím, než ten Eugenio přišel do toho Dánska, tak s ním mluvila, i když ho vůbec neznala, tak se s ním jako hovořila s ním po telefonu a vyjadřila přání se setkat s Grotowským. Grotowským byla, že Eugenio Barba byl žákem Grotowského. So Barba sent Grotowski a telegram. Takže ten Barba poslal telegram Grotowskému. And Grotowski sent me a telegram. A Grotowski jí poslal telegram. Which was an invitation. Což bylo pozvání. And this is the way I got a visa to go into Poland in 1965. A tak dostala prostě, si umožnilo, že dostala vízum do Polska v roce 1965. If you can imagine me in Poland in 1965. Jestli si dokážete představit v Polsku v roce 1965. But later, in 1967, I brought Grotowski with the aid of Ted Hoffman of New York University to New York. Takže ona zase potom v 1967 pozvala Grotowského do New Yorku. And this introduced Polish theater to America. A tato akce vlastně uvedla polské divadlo do Ameriky. And it also began a lifelong association with myself and Poland. Což také znamenalo pro ní jako takové spojení mezi ní a Polskem. At the same time, in this time, which was a very strange time. Takže v tomto takovém podivném čase současně probíhalo. The Dutch heard about in Amsterdam, the Toneelgrad, heard about America for Raw. Takže publikum v Holandsku, v Amsterdamu slyšelo o té hře ten americký horor. And they wanted to know if I had some more plays. A chtěli také vědět, jestli má nějaké další hry. So I got the idea, why don't we go to Holland and play our plays? A takže prostě napadlo, proč bychom nejeli do Holandska a nehráli tam naše hry. But when I got there, když jsem se tam dostala, Toneelgrad were not interested in us to play our plays. They wanted to play our plays. What was the name of? Tony Horgan. Tony Horgan. No, our plays. Yeah. I had many plays. Yeah. The Dutch, the Toneelgrad, wanted our plays, but they did not want us. Toneelgrad? Was it? Toneel. Yes. Toneel, divadlo. Yes. Toneel. Yes. Divadlo holandské. Takže to divadlo holandské chtělo hrát, ono nechtělo, aby ty hry hráli oni, ale že by to hrálo to divadlo holandské. In the meanwhile, I'm trying to give you how it all happened. In the meanwhile, Eugenia Barba called me because he had been given this theater in Holstebro, and only 2 of his actors came with him from Norway. Takže ona zase skontaktoval ten Barba a přijel z Norska s dvěmi... Že on jí zavolal, že dostal to divadlo v Holstebru, jo? Yes. On dostal tam takovou budovu, z něhož potom adaptoval divadlo, jo? To Holstebro je relativně dosti malé město dánské, jo?
a že pouze 2 herci, kteří s ním dělali v tom Norsku, jedou s ním do toho Dánska. And the town people who gave him the theater wanted something on the stage. A ti lidé z toho města, kterým mu vlastně dali to divadlo, tak chtěli něco vidět na jevišti. And Eugenia called me. A takže ten pan Barba zavolal jí. And he says, I don't have something. Jako já nic nemám. So he asked me to come and put something on the stage. So we were the first ones to perform. Takže oni zavolali a řekl, byste měl něco zahrát, a takže oni byli vlastně prvními, kteří v tom divadle hráli. And while we were there, one of the persons met someone called Richard Tinkata. Tinkata, right. Tinkata. Takže zatímco hráli v tom Holstebro, tak tam přijel nějaký člověk, který se jmenoval Richard Tinkata. So when I was in Amsterdam and Tonélgrad threw me away, takže když byla v tom Amsterdamu a ten Tonélgrad ji vlastně vyhodil, I had telephone number for Richard Tinkata. Takže měla na telefoně toho Ricu Tinkatu. I called him and he was a person who had an art gallery in Lönneslut. Lönneslut? Takže ten pan Tinkata měl galerii v Lönneslut. Yes. And so he told me he did not have theater, but if I wanted to bring my people, we could play in the gallery. Takže on jako nemá divadlo, že neměl divadlo, ale řekl, že pokud chce, tak může přijet s tím divadlem a hrát v galerii. And that is how the Mickery Theater was born. A tak se vytvořilo Mickery divadlo. Známe jeden ze 3 nejznámějších holandských alternativních divadel, Mickery. At the same time, we played, if you can imagine that, in 1966 in Zagreb, we played Sam Shepard's Chicago. Takže jestli to dokážete vůbec představit, že v roce 1966 hráli v Zagrebu hru od Sama Sheparda Chicago. Which is played in a bathtub. Která je hrána ve vaně. Ta hra. And was played by an actor, Kevin O'Connor. A v této hře hrál Kevin O'Connor. And I don't know how Kevin met your president. Ale ona neví přesně, jak se stalo, že ten Kevin se setkal s naším prezidentem. But after Havel was elected president, ale poté, co se Havel stal prezidentem, Kevin came here which was then Czechoslovakia. Takže ten Kevin O'Connor přijel do Československa. And he had played many times in Havel's plays in New York. A on hrál potom ve spoustě her Václava Havla v New Yorku. And he was invited to come here to play. A takže byl pozván sem, aby zde hrál. By 67, we played everywhere in Europe. Takže do roku 1967 už hráli všude v Evropě. And I do mean everywhere. A jako je si vědoma, co říká, když říká opravdu všude. No, I am telling you about we played. Do you know how we played? Takže ona vám říká, jako, že hráli, a jestli víte, jak hráli. We were an experimental theater. Že byli jsme experimentální divadlo. And we were not often invited to play in theaters. A že dost často se stalo, že nebyli pozváni, aby hráli i v divadlech. We played for room and board. And the room and board could mean that everybody slept in a big gymnasium, or slept in the church, or slept someplace. A prostě spali v podstatě za nocleh, že mohli spát třeba v
tělocvičně na zemi nebo v kostele, prostě někde. Hráli za nocleh. Hráli za nocleh, jo. And so we had to develop a way by which to work anywhere. Takže si museli vytvořit jakýsi způsob, jak hrát prostě kdekoliv. With lights, without lights. Se světlí, bez světel. And certainly no sets. Ale prostě žádné jako dekorace. Our sets were mainly curtains. Že jejich dekorace, veškeré dekorace byly prostě opony, závěsy, které ona sama vyráběla. And it was enough curtain to make a room. A měla prostě dost těch závěsů, aby vytvořila místnost. To make a tent. Prostor, no, nebo vytvořit třeba stan. To make a huge playing area on the ground. Prostě vytvořit na zemi jako velký jevištní prostor. And we made this adjustment because we did not make any money. A že to prostě dělali jenom tak sami od sebe, prostě nevydělávali s tím vůbec žádné peníze. But we liked coming here. Ale že jim líbilo sem teda jezdit. And by the same token, our friends in Europe came to La Mama. A takže ten Sam Tokin, jejich přítel, přijel taky do La Mamy. Somehow the Japanese heard about the Europeans who were coming to New York to be with us. Takže Japonci se nějak dozvěděli o nějakých Evropanech, kteří přijeli do New Yorku, aby hráli s nimi. And so did the Koreans, South Koreans. A tak stejně z Jižní Koreje. So I am trying to say, by 1967 in La Mama, takže se snaží říct, že prostě do roku 1967 v tom divadle La Mama there were many different nationalities. Byly prostě různé národnosti. And with us coming, we learned the most valuable lesson. A že tímto cestováním se naučili jednu z nejcennějších lekcí životních. That the plays that we did, that talked a lot, že se dozvěděli, že ty hry, které oni dělali, kde se hodně mluvilo, didn't work. Prostě neměli vliv. Jako, nepracují. Because in the 60s, not like today, people did not know English. Protože v 60. letech samozřejmě mnohem méně lidí než dnes rozumělo angličtině. The plays that were very visual, že ty hry, které byly velice vizuální, that had a lot of music, které měly hodně hudby, a lot of movement, hodně pohybu, were what the people liked. Že to se lidem samozřejmě velice líbilo. I think the persons who were most visual, že ti lidé, kteří jako hráli nejvíc vizuálně, and Sam Shepard is a musician, he's a drummer. A že Sam Shepard je hudebník, je bubeník. So Sam and his plays were very popular. Takže ten Sam Shepard a jeho hry byly velice populární. Everything was done with music. Všechno bylo s hudbou. Everything with the body and very visual. Všechno jako s pohyby a vizuálně. And as a result, I think you know his name today. A jako výsledek toho je, že ho vyznáte taky. Because of the work here. Jako díky té práci zde. We began developing techniques by which have become into a theater that is called the so-called La Mama style. Že tím si vytvořili jakýsi svůj způsob, který se dneska jmenuje styl La Mama. And I think what was indicative of that was when Tom O'Horgan directed Hair for Broadway. Že když Tom O'Horgan režíroval Vlasy pro Broadway, it in essence revolutionized theater. Což bylo velkou revolucí v divadle. It introduced blue jeans to the world. To prostě zavedlo džíny do světa. Right. It was not a musical,
but it was strongly based in music. Že nebyl vlastně muzikál, ale bylo to, těžiště toho bylo v hudbě. With lots of movement and very visual. Že velice hodně pohybu a velice vizuální. I have tried to tell you how we are so interconnected with the world. Takže se vám tady pokusila jak si popsat, jak jsou propojeni s celým světem. And we continue to be. A samozřejmě v tom pokračují nadále. And I have tried to tell you how and why we developed the way that we did. And Europe was very responsible for that. A že taky jsem snažil tady popsat vlastně, jak prostě se vyvíjeli a že v tom jako samozřejmě velice jim pomohla Evropa. Right? I hope I didn't talk too long. Že doufám, že nemluvila moc dlouho. Já si myslím, že Ellen jako toho řekla tolik zajímavého, že snad jako už poskytla nám všem, vám i mně, materiál k tomu, abychom s ní mohli rozvinout rozhovor, o kterém ona nejvíc volá. Chtěla by, aby vy jste se ptali, aby to nebyl ani její monolog, ani dialog nás dvou. Jo? Čili docela svobodně, bez ostychu, jako se můžete ptát. Já než si to rozmyslíte, já bych přece se zeptal, nejdřív sám, abych vám to usnadnil. Jak vypadá La Mama teď, v této chvíli? What does La Mama look like now? Well, listen, we are not so blessed as you. Že nemají takové požehnání, nejsou tak požehnání jako my tady. No, we have a beautiful playing area. Že mají velice pěknou jako hrací prostor pro divadlo. But it is very homemade. Je to velice takové jako doma uděláno na koleně. We have excellent technical facilities. Že mají vynikající techniku. Technické vybavení. But we don't have buildings like this. Ale nemáme budovu jako tady tato. We have 4 stages. Mají 4 jeviště. Our most large stage, the stage in itself is perhaps larger than your theater. Že, a to jejich největší jeviště je asi větší plochou než naše divadlo tady. Než celý ten prostor divadla. No. Jenom ta scéna. And it is as such, where the seating area is, that can be removed like you, and it becomes a huge empty space. So ceiling can be removed? Ne, no, že to, ty místa na sezení, jo, tam, které jsou v tom prostoru, mohou být prostě tady, jako tady, prostě vyklizena a tím vznikne prostě obrovský prostor, jako v tom největším, and in fact, na největší scéně. Last night, takže včera večer, I went behind to look at your theater. Že se podívala jako za jevištní prostor tady v divadle. In fact, your theater is as large as ours. Takže v podstatě zjistila, že toto divadlo je tak velké jako to jejich. Větší, large. As large as yours. Yes, except stejně velké. You don't use all the space. We use all the space is the theater. You have stopped it. Že tady je prostě tam ta přehrada, že tam prostě nezajevištní prostor, oni prostě využívají. Ona dělá muzeum voskových figurín, jako, kde vlastně vytvoří. Depends on each for each performance is different. Yes, but for us the space is always that much open. Že pro ně prostě v každé hře ten prostor je takto otevřený, jo? Že nemají žádný vlastně zajevištní prostor, zákulisí. That is what we call our large theater.
To je, čemu oni říkají naše velké divadlo. Then we have 2 small theaters. Takže máme 2 malé divadla. That seat 100 people. Each or together? Each. Že každé z nich má 100 míst pro 100 lidí. But they have large playing area. Ale mají obrovskou jako tu jevištní část. And then we have a gallery, art gallery. Takže mají uměleckou galerii, in which we do performances as well. Kde taky hrají. And it has a playing area that one could use that is a bit larger than this. A že to má jako ten jevištní prostor, nebo teda tam, kde mohou oni hrát, je to něco větší než tato místnost. And under it is still another area. A že pod tím je zase ještě další prostor do místnosti. A few blocks away, 3 blocks in fact. Že o 3 bloky dál. We have a building that is 7 stories. Že mají budovu, která má 7 pater. And in this building we don't have school or anything, but it is where we create the performances. Že to není jako v žádném případě škola, ale je to místo, kde oni vytvářejí, kde tvoří ta svá představení. This is the building where Richard Schechner creates his performance and many more like to je divadlo, kde ten Richard Schechner vytváří svá představení. Tam jsou vlastně prostory na zkoušení, jo, jako takový zkušení. We do at least every 10 months 60 different things. Že během 10 měsíců dělají 60 různých programů, věcí. Yes. This is at least. In addition, to je jako při nejmenším, nejméně 60. We have what we call one night stands. A pak mají nějaký takový typ představení, který se jmenuje jako one night stand, což je asi jako k dispozici dají jeden večer, jo? Jedno představení, které se udělá jenom jednou. And this is where people who want to try out their ideas. To je prostě se dáno k dispozici lidem, kteří chcou si vyzkoušet prostě své nápady. They may do this every Monday night. A to je prostě se děje vždycky v pondělí, každé pondělí večer. This is for people who perhaps have never done anything before. To je pro lidi, kteří popřípadě nikdy nic podobného nedělali. And it is also for people who are very experienced and yet they want to try a new idea. A nebo je to také pro lidi, kteří jsou velice zkušení, ale chcou si prostě vyzkoušet nějaký nový nápad. Our productions never last any more than 3 weeks. Že jejich prostě představení nikdy netrvá díl než 3 týdny, jak jsem zmínil. Ten rán, jo, tam je vždycky. And it is rare that any production comes back. A velice zřídka se stává, že by nějaké představení se jako opakovalo zase po nějakém čase. Having a repertory is not possible in New York. Že prostě v New Yorku není možné mít repertoár. There is not in existence the idea that actors can work for a year and be paid. Že prostě to neexistuje, aby prostě hrál herec 1 rok a byl přitom placen. Celý rok, aby hrál a byl přitom placen. For the most part, the actors, and there are many, work on other jobs so that they can do their craft. Takže prostě v podstatě spousta herců, aby mohla hrát vůbec, protože s tím nevydělá, tak pracuje v jiných povoláních. And this does not mean that they work in film and in television. A to neznamená, že by ale hráli jako, že by si vydělávali třeba filmem a televizí. But it does mean that they work in restaurants, they work as cashiers, they work as teachers, they work as many different things so as to live. Takže k tomu, aby si prostě vydělali na živobytí, že prostě jsou čišníci v restauracích, nebo učí ve školách, nebo jsou pokladní. Jo. Because there is
it does not exist for you to live from theater in America. Že v Americe prostě neexistuje, abyste se uživili divadlem. Not in any place in America. V žádném místě v Americe. Broadway, which is the top of the commercial theater, že Broadway, což je jedno jako nejkomerčnější divadlo, some few people work on Broadway, but not always. Ale takže pár lidí prostě tam pracuje na Broadway, ale ne stále a ne vždy. Off-Broadway is also a commercial theater, but it's much more, it is only 300 seats. Že off-Broadway, že má prostě jenom 300 míst. Že ty off-Broadwayská divadla, jo? Broadway je myšleno jako prostě celá série divadel, off-Broadway, jakože to jsou divadla, které mají tak kolem 300, nejvíce, kolem 300. And then off-Broadway, which is like we are. A to off-Broadway, což jsou oni. We are not a commercial theater, and we survive by working very hard. Takže oni nejsou v žádném případě komerční divadlo a pracují jedně tím, že aby přežívali, no, za přežití bojují. Great sacrifice. Je to prostě velká oběť pro ně. To do our work, but we have been fortunate in. Ale že měli velké štěstí. Some of the greatest persons, actors known in the world today. Že spousta dneska velmi známých herců světových are people that come from us. Jsou lidé, kteří vzešli jako od nich. Some of you may know the name of Al Pacino. Že někteří z vás znáte určitě Al Pacino. Robert De Niro. Robert De Niro. No. To znáte jména, nemusím si říkat. Nick Nolte. No. Nick Nolte teď byl film s ním předvčerem, myslím. Well, these are big movie stars in America. I guess you don't know them. Že jsou velké hvězdy v Americe teďka, které od nich vzešly. They all came from wanting to do theater and doing it. Že všichni tady tito lidé prostě chtěli dělat divadlo a opravdu ho dělali. Many persons who would like to be artists or who call themselves artists can't really do anything because they say there is nobody to help them. They don't have money. Že je spousta lidí, kteří o sobě tvrdí, že jsou umělci, ale vlastně nic nedělají, protože říkají, nikdo mi nepomůže. Nemám peníze, tak nemám peníze, nikdo mi nepomůže, tak to nemůžu dělat. Ale jsem umělec. But for us this is not true. A to není pravda jako o nás. We do what we want to do. We find a way to do it. All from coming from you and putting and giving. Že všechno, co ale oni, že to je, oni to dělají tak, že co chcou dělat, to dělají a všechno to jako vychází z toho prostě rozdávat se vlastně. Že? Zvnitřku, jako vnitřní potřeby, že prostě to potřebuji dělat, tak to děláme. Jako, jo. Neexistuje tady ta bariéra nebo ta výmluva, že prostě na to nejsou peníze. Ona chce říct, že vlastně prostě, když to chci dělat, tak to dělám všemi prostředky. So in New York there are about 217 little theaters. Že v New Yorku je asi 217 prostě různých malých divadel. And it is where people are working with very little money, but they are making a stage. Že pracují za velice malé finanční prostě podpory, ale prostě vytvářejí jevištní prostor a divadlo. It is estimated. It is estimated that in any given moment. Že je asi odhad, že v každém momentě, v každé chvíli. In America. V Americe. Only 5%. Jenom 5% of the actors, herců, directors, nebo režisérů, dramatiků, are employed. Jsou zaměstnaní. 5%. 5%. And yet, I think, a přesto si myslím, and people say, we do some of the most beautiful work that exists. Že přesto jako lidé říkají, že dělají
prostě jedny z nejkrásnějších uměleckých děl, která existují. I told you about the Mickery Theatre. It certainly started like this, with no money, Mickery in Amsterdam, with nothing. Takže to Mickery divadlo v Amsterdamu začalo, vlastně taky vzešlo od nich z ničeho. Vlastně. And the actors made an adjustment and learned how to work like this. Jako herci se museli prostě přizpůsobovat a naučit se takto pracovat tímto způsobem. With Peter Stein in Germany, do you know his name? Peter Stein. V Německu, jestli znáte ho? Znají, já myslím. Well, but he certainly, I gave him his first workshop, and he learned to work like this, although he grew to be the greatest German director later. Takže ona mu umožnila vlastně první workshop, kde on jako se naučil pracovat tímto způsobem a později se stal teda jedním z nejvýznamnějších režisérů Německa. A říkala, ona mi to líčila, že jako úplně neznámý mladý muž jako přišel za ní a říkal, že by chtěl dělat divadlo. No, tak ona mu and the thing was, jak si k tomu ještě popíchla v Mnichově, když byla a jako... And our philosophy is, a naše filozofie je, that if you are an artist, pokud jste umělec, you cannot live without doing your work. Nemůžete žít bez této práce. And so you will do anything so that you can do your work. Takže vlastně uděláte všechno pro to, abyste mohli dělat tuto svoji práci. And if you don't have this in your soul and in your spirit, then you are really just an academician. A pokud toto nemáte v sobě, tohoto ducha, tak jste pouze akademici, ale nejste umělci. Because really to be and to use and to work is your greatest fulfillment. Prostě ta vaše touha, prostě ta práce a to vytváření je vlastně vaším největším naplněním. And this is what we think. A to je to, co si myslí. O co on říká, co my si myslíme. Questions? Otázky? Konečně teď vaše aktivity byly pouze divadelní, nebo se mama předvedla interně? So your achievements were mainly theatrical or also music or other activities, artistic activities? All right. La Mama is music. La Mama je hudba. Because we don't, for us, the composer, the musician, is as important as the playwright. Že pro ně je skladatel nebo hudebník stejně důležitý jako dramatik. And in many times more important. A v mnoha případech důležitější. Because we've learned that through music many things can be communicated that cannot be and understood, whereas a person will not understand words. Takže se přišli na to, že tam, kde vlastně slova nestačí, nebo kde se slovy nedá komunikovat, takže hudba tuto komunikaci umožňuje. We have many guest performances at La Mama, and they not necessarily do what we do when we call a work a La Mama work. But a La Mama work always begins with a composer and a playwright or a person with the ideas to sing. So we're told that we do more music in our theater than any place in the world. Takže oni sice taky umožňují různým hostujícím divadlům, aby účinkovali v těch jejich prostorách, ale kteří třeba nejsou přímo, nepracují v tom duchu té La Mamy, ale že oni mají takovou tradici, že se o nich říká, že La Mama vždycky začíná se skladatelem a dramatikem a že je to vlastně hudba. A že vlastně La Mama produkuje více hudby, než jaké kterékoliv jiné divadlo na světě. Because you see, Tom O'Horgan was first an opera singer že třeba ten Tom in the O'Horgan, Chicago Grand Opera, a musicologist,
And his work, his energies come from his music. Takže Tom Horgan, že byl hudebník a operní zpěvák, muzikolog. A jeho energie pochází z hudby. Ten Tom Horgan vlastně postavil základ toho stylu La Mama. He created our first workshop. Že vytvořil jejich první workshop. And the only way he could create it was by using music. A jediný způsob, jak to mohl udělat, bylo skrze hudbu. Because he did not know about directing per se the normal way. Že neuměl vlastně tak nějak normálně režírovat. You see, what happened to us is we came to Europe with our plays. Že co se jim stalo, že přijeli do Evropy se svými hrami. And Tom O'Horgan composed music for many of those plays. A ten Tom O'Horgan zkomponoval většinu hudby pro tyto hry. And the critics in Denmark wrote about us, and you know what they said? A že ti kritikové v Dánsku o nich psali a že se ptá jako, víte, co o nás jako napsali? They had no idea what our plays were about. Že jako vůbec nevěděli, o čem ty jejich hry jsou. And that we certainly could not act. A že určitě jako neumí hrát, jako divadlo. But that we had an energy. Ale že měli energii. That seemed to be based in music. Která byla taksi založená na hudbě. That did not exist within their actors. Která jako u jejich herců neexistovala, tato energie. And they said, with this energy, with the music, we were like lovable little puppies. You know what is puppy? Yeah. Puppy. Že díky tady této hudbě prostě byli jako takový roztomilí miloučky štěňátka. Jo? And that we should be invited to come again. A že by měli být pozváni opět. At the same time, in America, in New York, že ve stejné době v New Yorku there was a person in television who really believed in us when nobody else did. Že byl nějaký pán z televize, který jim věřil v době, kdy nikdo jiný jim nevěřil. And he told me, he was a chief in television, he was going to put on 3 of our plays on television. Že řekl, že on byl nějakým ředitelem nebo chief, šéfem of the whole TV, jako šéfem of this station. Šéfem té jedné televizní stanice a že řekl, že uvede 3 jejich hry v televizi. It would be The Recluse by Paul Foster. Takže by to bylo The Reclusa by Paul Foster. Od Paula Fostera. It would be 1400,000 by Sam Shepard. A potom 400 000 od Sama Sheparda. And Pavan by Jean-Claude Van Italy. A pak Pavana od Jean-Claude Van Italy. But he said, our actors could not be in these plays because they could not act. Ale řekl, že jako jejich herci v těchto hrách nesmí účinkovat, protože to neumí. I asked him to give Tom O'Horgan a chance to direct the plays. Ona mu řekla tady tomuhle šéfovi z té televize, aby dal příležitost tomu O'Horganovi, aby režíroval některé ty hry, nebo tyto 3 hry. As the artistic director, not the television director, but the artistic jako umělecký režisér, nikoli v televizní. And he agreed. A on souhlasil. But I was thinking, now here is my friend who tells me he loves us, but we are not good enough to work. Takže ona si řekla, tak tady mě nějaký známej teďka říká, jak nás miluje, mě miluje, naše divadlo, naši práci, ale že nejsme dost dobří, abychom byli v televizi. And in Denmark they called us lovable little puppies. A že v Dánsku jim říkali tyto malé miloučké štěňátka. Yes. So I said, we have to
somehow learn how to act. Takže že si řekla, jako přece se nějak musíme naučit, jak teda hrát. Now, there is a very famous studio in New York called Actors Studio. Že v New Yorku je velice známé studio, které se jmenuje Actors Studio. Right. And directed by Lee Strasberg. Že je to, že tam je režisér... Bylo to řízeno Lee Strasbergem. This is the studio that Marilyn Monroe, Marlon Brando, people like that graduated from this studio. Kde vlastně, jako prostě odkud vycházeli jako lidé jako Marilyn Monroe nebo Marlon Brando. Téměř všichni. So I went to this studio. Takže ona šla do tohoto studia. And they asked me, the receptionist was sitting like this, asked me, what do you want? A že ta na té recepci prostě na toho vchodu říkala, co chcete. Yeah. And there were several people sitting because they had like a big reception room. They were all sitting. Měli takovou tu přijímací místnost a tam sedělo spousta jiných lidí. So I said, I came to see, because I said, we don't have any money, but we would like to know how to act. So would somebody from here come one day a week or one night a week and teach us how to act? Takže ona říkala, my nemáme žádné peníze, ale chceme se naučit hrát, tak jestli by někdo od vás nemohl k nám přijít třeba jednou za týden večer nás naučit, jak teda hrát. She asked me many questions. Že se jí položila jí mnoho otázek. And the people sitting there were laughing at me. A lidé, kteří tam seděli v té místnosti, tak se jí smáli. At first I did not realize that they were laughing at me. Že ona si to neuvědomila, že se smějí jí. And when I did realize, I got very emotional and I began to cry. A že když si to uvědomila, že to je teda ona, komu se smějí, takže jí to velice jako dojalo a začala plakat. And I ran out crying and they were laughing so loud. Že ona prostě utekla ven a plakala a oni se velice nahlas smáli. And at the studio was about 50 blocks. Big blocks. Aha, to studio, toho studio. Yes. Že to Actors Studio bylo velké, prostě, že obsahovalo jako 50? 50. Jo, 50 bloků prostě domů. Jako. At least. Maybe more. Při nejmenší, možná víc. And I walked all those blocks crying. A že ona běžela kolem těch 50 bloků a plakala. Nemohla přestat. So, when I got there, I found Tom O'Horgan. Takže když, where? I got to our little mama place. Aha, takže když se vrátila do jejich malého la mami, takže mluvila s tím Tomem O'Horganem. And I told him, nobody will help us, so we have to make ourselves. Takže ona mu řekla, nikdo nám nepomůže, musíme zkrátka si pomoct sami. And so we had our first beginnings of workshop. Takže měli první začátky těch workshopů. The Tom based in music and voice. Což byly založeny na vlastně hlase a hudbě. He had trained as a ballet dancer as well. Tom O'Horgan, tak ten O'Horgan taky, že jak si nacvičoval balet. He had trained as a ballet dancer. Yes. Byl trénovaný jako tanečník také, jako, no? To, že byl zpěvák, muzikant. And he had a friend whose sister had a little baby that was retarded. You know what is? Jo. Retardované dítě. Že měl kamaráda a jeho sestra měla to retardované dítě. And his sister with some other women. A ta sestra s jinými ženami. Were going to a young doctor who was experimenting on their children. Takže chodili k nějakému mladému doktorovi, který experimentoval na těchto jejich dětech. What he was doing is giving the mothers breathing exercises.
Že to, co dělal, že jim těm ženám, těm matkám dával nějaké taková dechová cvičení. And he devised the exercises so that the breathing made the mothers have the same body temperature as their babies. A že nějak tím dechovým cvičením dokázal, že ta teplota byla stejná, jejich tělesná teplota byla stejná jako těch dětí jejich. Now, these children, many of them could not hold their head up, or they could not sit up, they could not walk. Spoustu těch dětí prostě nemohlo zvedat hlavičku nebo se nějak stát, posadit se stát, jít, a chodit. And he had found in his research a že on zjistil svým výzkumem, that what all these children had in common was that they never crawled. Že zjistil tím výzkumem, že vlastně co ty děti mají společného je, že nikdy jako nechodili po čtyřech, jo, se řekne. So with this breathing, the mothers, 5 mothers, would take each child, že tyto matky by s těmi one at a time. Vzali vždycky to dítě, jedno. The child is on a table. Dítě leželo na stole. One mother taking the head. Jedna maminka vzala and hlavičku. The other mothers the legs and the arms. Další ty maminky vzali prostě ty ručičky a nožičky. They would breathe to get the same temperature as the baby. Že tím dechovým cvičením dokázali vyrovnat tu teplotu s tím dítětem. And then with music, soft music playing. A pak, že tam hrála velice jemně hudba. They would crawl the baby. They would help it? They would crawl the baby. Takže tomu dítě pomáhali jako se tak jako plazit nějak. Yes, but exact. And these children all improved. A že tyto děti se velice jako zlepšily postupně. Someone who had never moved his legs or arms himself. Že jedno z těch dětí třeba, že si vůbec nedokázal jako pohnout nohama sám. Could move. Najednou prostě mohl hýbat. One who could not had no control over his bladder. Že některý z nich, který neměl vůbec žádnou kontrolu nad močovým měchýřem. But that improved. It was different improvement for each one of these babies. Že se taky zlepšil, že prostě bylo různá zlepšení nastávala u těch různých dětí postupně. And it seemed with the mothers a strange kind of body harmony, a body communication, relativity developed amongst the mothers. A že se vytvořila taková jako si nějaká souhra, jo, mezi těmi matkami navzájem, jo, těma... So that without realizing they would have the same thought. Takže bez toho, aby si to nějak uvědomovali, najednou začali mít stejné myšlenky. So, Tom O. Horgan put that as our first physical movement in our workshop. Takže ten Tom Horgan toto jako uvedl jako první jako fyzickou přípravu pro to jejich workshop. The doctor showed him how to get the body temperature. Že ten doktor mu ukázal, jak teda upravit nebo vyrovnat tu tělesnou teplotu. And did the crawling. Dělali to prostě to plazení po zemi. And it developed. It was the way that we began to develop our actors. A takže začali prostě rozvíjet ty svoje herce. And of course, we were greatly benefited because the mama, by then, we had all these different people from the world. We had the Japanese. Že prostě v té době, že jim to velice pomohlo, té mámě, že měli samozřejmě ty lidi v různých těch zemích, po celém světě, z různých zemí. And you know that Grotowski's techniques a že víte, že Grotowského technika come directly from the Japanese.
jako pochází přímo od Japonců. They are all Japanese techniques. Že to je všechno jako Japanese also, Indian. No, but Japanese first. Right, because you know, nejdřív japonská technika. Japanese first. But I mean the cat and all of this, that's all Japanese. All. Because when he went to Japan, he was really, anyway. But in our part, že většina té techniky pochází jakože začátek je japonský, jo? Right. In our part then we had Japanese, Korean. Že měli prostě spolupracovali s Korejcema, s Japoncema. Grotowski. From India, we had the great Kathakali dancer Balaram and Sukhinder Dutt. Mě nějakého výborného indického tanečníka. In 1966, which is something glorious, but which gives the eye control, muscle control, and all of this. But as all these different people put something like a big pot of stew. Jo, že všichni tito lidé dohromady vytvořili jako symbolicky jako hrnec omáčky nebo šťávy takové. Yes. Jako, všichni do toho přidali něco. This pot was always seasoned with music. A že všechno toto bylo vždycky jako přikořeněné hudbou. Thus it created for us the kind of work that we try to do today. A že tak nějak přišli k tomu, že dělají to divadlo, jak ho dělají dneska. Did any of you see the Greek trilogy? Jestli jste viděli řeckou... Did you? Sherman? Andrei Sherman. The Greek trilogy? You didn't see it. No. Well. Greek trilogy? Jestli jste viděli někdo řeckou trilogii? Well, it's from La Mama, but I mean, did you see it ever? Ten Andrej Serban, jo, to je rumunský režisér, který ona uvedla vlastně do amerického divadla. Jo, udělal trilogii jako řeckých Medeu Trojanky a Elektru. And Electra. Now that music and that piece... 72 až 74 to dělá, jo. Teď je v Rumunsku. Se ptala, jestli někdo z vás to viděl. Jako vy jste ještě pomalu nebyli na světě, ale my jsme tam nemohli jet. It wasn't possible to see it. You didn't see it. For us. I didn't see it. But anyway, 50% of the work is Andres. Že 50% té práce je ten Andres. And the other 50% a dalších 50% is Elizabeth Swados. Je Elizabeth Swados, to je kompozer. Yeah, because she made all the music, all the sound. Ona je skladatelka, že ona udělala veškerou tu hudbu, všechny ty zvukové efekty. Well, I only asked because I thought perhaps if you did see it or if you knew about it would explain you something. Že jako se jenom ptala, jestli jste to viděli, že by vám to jako pomohlo v pochopení té práce. So, to byla taková další etapa v té práci té Lamamy, právě ten vstup toho Andreje Serbana do toho. Jo? Ta řecká trilogie, kterou dělal s tou Elizabeth, na to vyslovuje Swados, So, where we are today, so what are we doing today? This is what we are trying to do. Takže co děláme dneska? We encourage the persons who want to be playwrights. Že povzbuzujeme lidi, kteří chtějí se stát dramatiky. To be playmakers. Aby jako byli tvůrci dramat. Jako. And that is, before writing the play, což znamená, že předtím, než tu hru jako začnou psát, that you make a storybook. Že vytvoří jakýsi knihu toho příběhu. No. And instead of writing the play, a místo toho, aby psali tu hru, you draw it. Tak ji vlastně kreslíte. And you draw it page by page. A kreslíte ji prostě stránku od stránky. So that as you turn the pages, looking at what you have drawn, takže když si obracíte ty stránky a díváte se na to, co jste nakreslili, and anyone else turning the pages,
can read the story. A tak kdokoliv jiný, kdo otáčí ty stránky, může vlastně číst ten příběh. It is only after the storybook is complete. A až poté, co je tady tenhle příběh kreslený jako dokončen, is when you put dialogue to the story. Takže pak teprve jako doplňujete dialogy k tomu příběhu. And everywhere that you don't need dialogue, you don't use, and you put music and movement there. A kdekoliv, kde nepotřebujete dialog, tak tam prostě ten dialog nevpisujete a doplníte to hudbou a pohybem. So that when you have finished the play, takže když skončíte tu hru, right, and you put it on the stage, a prostě uvedete ji na jeviště, that someone from China can appreciate what you have done. Takže někdo třeba i z Číny může jako ocenit, co jste vy vytvořili. Because today the world is so small. Poněvadž dneska ten svět je tak malý, that we have to find ways to communicate beyond. It does not mean to lose the words, but we have to communicate with words beyond the words. Takže v dnešní době musíme se naučit komunikovat jako za slovy. Že ne, že bychom ty slova ztráceli, ale my se musíme naučit komunikovat se slovy a i mimoslovně. And that is a task that we have set for ourselves. A to je úkol, který jsme si my dali. Jako. For instance, I have been talking all this month. Takže například teďka celý ten měsíc, co cestuje, hovořila to persons like yourself. Hovořila s lidmi, jako jste vy. I began in Hong Kong. Začala v Hongkongu. May 2nd. 2. května. From there I went to Seoul in Korea. Pak jela do Soulu v Koreji. From there Tokyo in Japan. Pak Tokio v Japonsku. From there Lvov in Ukraine. Pak do Lvova na Ukrajině. And today I am here with you in how do you say Brno. A dneska je tady s váma v Brně. So that is like a little more than 3 weeks. Je to víc než 3 týdny, co je na těch cestách. I have had the opportunity, že měla příležitost, to try to get all these different kinds of persons, se seznámit s těmito různými prostě osobnostmi nebo lidmi, to create one for the other. Vlastně jak si tvořit, jeden tvoří pro druhého. Jako so that when you make your storybook, takže když vytvoříte si tu knížku s tím vaším příběhem kresleným, that you are thinking about the person from Korea. Takže vlastně myslíte zároveň na člověka z Koreje. And when he looks your storybook on the stage, a když uvidí ten váš příběh na jevišti, it does not mean that he understands maybe nothing at all, but he will get an inner emotion, visceral kind of understanding. Že neznamená, že jako bude slovně rozumět všemu, třeba nebude rozumět vůbec ničemu, ale dostane se k němu nějaká taková vnitřní, emocionální which is so important in the world vzkaz té hry. Což je hrozně důležité pro hry dneska. Because no longer, I don't think, will anybody be alone. Že nikdy více už jako lidé nebudou prostě sami, nebudou opuštění. And there are so many beautiful things that each one of us possess. A že je tolik krásných věcí, které každý z nás má v sobě. And we have to try to find ways to share. A my musíme najít způsoby, jakými tyto krásné věci si sdělovat. The composer can share skladatel his work. Může sdílet svou práci. The painter, tak stejně malíř, the sculptor, ten sochař,
And it needs no translation. A nepotřebuje to žádný překlad. And I think the playwright has to find a way to elevate his work in this same way. A že ona si myslí, že ten dramatik také musí se snažit pozvednout tu svoji práci na stejnou úroveň. This world that was 50 years ago is not anymore. The world that was 50 years ago. Že svět, který byl před 50 lety, se nikdy nevrátí, už není zde. The man is walking on the moon. Že člověk chodí po měsíci. It is so many different things. And so literally nature, if you may have it, demands that you step into another dimension now. Že dneska vstupují lidé do jiné vlastně dimenze. That's what I had to say. To je to, co vám jako musela říct. We wanted to ask if you also do some kind of Czech playwrights. Do you play any Czech plays? Well, we haven't really. We played. Šerban did Uncle Vanya, and Šerban udělal Strička Váňu, ale ne české hry teda. But not many. Not many. No. Not many foreign plays, you mean? Or? Well, plays per se. Not many. No. Not any kind of plays in that sense. Aha, že vlastně nedělali žádné klasické hry, jo, v tomto smyslu. Right. What is the biggest problem for you these days? The biggest problem? Yeah. Jako pro to divadlo, myslíte, nebo pro něho? No, for your theater. We have always had. Personally and for your theater. No, we have always had money problems, which we will always have. Že vždycky jsme měli problém finanční a ten budeme mít i v budoucnu. But for myself, I am very happy with the way that we are today, because these things that I talk to you about are happening in my theater. Že je velice ráda, že jsou ty věci tak, jak jsou dneska, že je ráda, že s vámi může komunikovat a přenášet to do toho svého divadla. Ne, že to, co tady popisovala, vlastně to, že se udává v tom divadle, jo? To, o čem mluvila, no? Tady o těch postupech jako uměleckých, tak to, že realizuje v tom divadle. We are very fortunate in that we have many young people. Že mají veliké štěstí, že mají hrozně moc mladých lidí. Jo? So although we are almost 34 years old, takže přesto, že už jsou vlastně tady 34 let skoro, right, existují. Our theater is very young. Takže jejich divadlo je velice mladé. And it is filled with people who don't mind to work in the Lamama tradition. A že jsou to lidi, kterým nevadí, že pracují v té tradici. Jo? So that if they have to make their own costumes, takže když si musí jaksi dělat svoje vlastní kostýmy, vyrábět, or make their own production, anebo dělat si tu vlastní produkci sami, they do it with great love. Dělají to s velkou láskou. The one advantage I think that we have, že jedna z výhod, kterou mají oni, in 1970, v roce 1970, we bought a building, or began buying a building, že koupili, nebo pak se opravila, že spíš začali kupovat budovu, that we call our rehearsal building, kterou nazývají jako zkouškovou budovu, kde zkouší. It is 7 stories high. To je ta, o které mluvila, těch 7 pater vysoká. And many people have some place to rehearse. A že prostě to umožňuje spoustu lidem, že mají místo, kde můžou zkoušet. I think that is our great blessing, because so much work has been created in that space.
A že to je takové požehnání pro ně, že bylo jako moře práce jako provedeno v té budově. Right. In fact, Howard's Inn, Ismail Mershad, he shot his first little film in that space. Who? Ismail Mershad, Howard's Inn. Ismail Mershad. Did you? Howard's Inn, director? Yes. No, že ten, right. že ten Howard's Inn, ten film tady běžel, jo, tak ten režisér, Right. what's his name exactly? Mershad. Že vlastně začínal první, jaksi se začátky taky začínal v té budově zrovna. So it has given birth to so many wonderful things. Takže to vlastně dalo popud k vytvoření k tolika nádherným věcem. And wonderful people. A nádherným lidem umožnilo setkání. Yes. And we have that. A my je máme. So our problem could be maybe how we're going to pay the rent, but we've always had that problem. Že možná budou mít problém, jak zaplatit nájemné, ale že tento problém měli vždycky. How we are going to fix the roof because the roof is leaking, but we've always had that problem. Že třeba jak opravit střechu, kterou protýká voda, ale vždycky měli tenhle problém, takže. So when you say what is the most large problem, it is the same problems that we have always had, but in spite of that, we do very beautiful work. Že jako, když se ptáte na ten největší problém, že vždycky ten problém byl pořád stejný, ale že přesto dělají tu svou práci. And some of the greatest of the persons play in La Mama, that is in the theater. Our theater is the one that Cantor called his American home. Kantor. Tadeusz Cantor. Our theater is the one that Peter Brook calls his American home. Takže ten Kantor a Peter Brook, že to že nazývají La Mamu svým domovem. Americkým domovem. Kantor nazýval, nazýval. Many great directors, they all come and play with the leaky roof. Že tyto všichni velcí režiséři a postavy prostě přicházejí a hrají v budově, kde teče do střechou. Jo? Right. So I feel that we are very blessed. Takže se cítí, že jako jsou velice požehnáni, že jejich práce, že má požehnání. Mám dvě otázky. Two questions first. Prvá je, že za tu históriu La Mama sa stalo, že tie hry z off-Broadway sa dostali na Broadway. That it happened that some of the plays from off-Broadway got to Broadway. Keď áno, čo to znamenalo pre to divadlo? If this happened, what it meant for the theater, for your theater? When it goes, they give us some money. They give us some money. Že dají jim nějaké peníze. A ako sa správajú také teraz, sú napríklad Al Pacino alebo Bob Wilson, sú veľké hviezdy, ako sa správajú? Well, I won't tell you which ones do and which ones don't. Some of them, nothing, and some give. But he was asking what's the relation as well towards the theater of these big people, you know, like Robert De Niro or Al Pacino. Well, we don't. Temporary. Are they coming back or no? They help you or etc. No, but some do. Že někteří prostě jim pomáhají, jo, vracejí si, někteří ne, no. Some do. Ale někteří, že pomáhají. I don't know if you would know their names, because did you hear of Dream Girls on Broadway? Že neví, jestli jste slyšeli o těch jménech, co mluví Dream Girls? Dream Girls, it's a big one from Tom Ian. Já nevím, co jako nějaké... The Torch Song Trilogy, Harvey Fierstein. Snové dívky, Dream Girl. Snové dívky, no. Torch Song Trilogy. Torch Song Trilogy. That's Harvey Fierstein. And one that is playing right now, it is not on Broadway, but it is off Broadway, and it is considered the most popular play in New York, above Broadway, above everything. Že teď mají jedna hra, že se hraje na té off-Broadway a že je považována za nejpopulárnější hru vůbec v New Yorku, i jako včetně Broadwaye. Jo. It is called Blue Man. Že se to jmenuje Blue Man. Blue Man started? Yes.
And I want to tell you, Blue Man started on a Monday night. A že Blue Man začal, jak říkal, o těch pondělních večerech, kdy dává příležitost jo, těm, kteří si to chcou zkusit, tak začal to Blue Man taky. Right. And you call Blue Mans are off Broadway? It's not off Broadway? No, it's When I saw them, no, it's off Broadway. Yeah. Blue Man, jo, to není, to se nedá nazvat, že by to bylo drama, jo. To je opravdu největší hit New Yorku už po několik let. Já jsem to viděl v roce 92 v květnu a tehdy říkali, už rok tady je prostě obrovský hit, Blue Mani. Jako, jo, a když jsme tam byli loni, tak říkali, Blue Mani prostě jsou pořádný, když jsme se ptali, co je nejlepší od New Yorku, tak říkali Blue Mani. Jo. A to je takový prostě vizuální divadlo. Jo. Něco mezi, jako taková, jako mezi performance a clownerii. Jako, prostě dokonale udělaný divadlo, zároveň je to prostě, myslím říct, velice vysofistikovaný, ale zároveň je to improvizace, neuvěřitelný kontakt mezi hledištěm a jevištěm, jo, jako těžko by se dalo pojmenovat, co to vlastně, jaký typ jako divadla to je, jo, je to silně tedy vizualizované, to Blue Man pochází z toho, že oni jsou nalíčení na modro, jo, jsou to myslím, how many, 4 or 5? Three musicians. 3 hudebníci. Jo, je tam spousta muziky, jo. Je to vlastně, no, je to taky koncert zároveň, jo. They are all musicians, all of them. Že všichni jsou hudebníci. The Blue Men are musicians, and the 3 musicians that are up above, you know. But the idea they had, and they played on a Monday night. And then they took that idea and went into our rehearsal space we call Gray Jones, and they developed it, and we brought it back and showed, and then the commercial people took it. Že si tu ideu vyzkoušeli právě v těch pondělcích, kde oni dávají ten prostor zkoušení tady těch nových úplně nějakých prostě totálních experimentů, jo. Potom, že to zkoušeli u nich v zkušebním sálu, který Gray Jones. That's our rehearsal space, Gray Jones. Který nazývají Gray Jones, jo, ten zkušební sál. A potom teprve, až vlastně oni to takto uvedli do života, tak vlastně ti agenti, jo, ti komerční lidé se toho mocnili nebo koupili to. No. Oni jsou vyprodaní denně, nepřetržitě, hrají to každý den. So, your director says, he told me, že váš ředitel řekl, že jí řekl teda, that he would be very willing to give the stage for one night. Že by byl taky ochoten jako dát k dispozici tady to jeviště na jeden večer. Něco v tom smyslu, jak oni dělali ty pondělní večery. That you would create. Že vy byste něco vytvořili. You would do this yourself. Udělali byste to úplně sami. He would not be giving to you money or costumes or anything. Nedal by vám a jako nikdo ani peníze, ani kostýmy, nic. But if you created the piece, ale když vytvoříte tu hru třeba, you have opportunity to show it. Máte příležitost to ukázat. And he has opportunity to see what you could do. A pan ředitel bude mít příležitost vidět, co ve vás je, co jako můžete udělat. So I am asking him very much to have a program called One Night Stand. Takže bych chtěl velice poprosit, aby jako vytvořil takový program, který by se jmenoval One Night Stand. And I'm asking all of you to think about it. A vás žádá, abyste tady o tom přemýšleli. And create programs for that. A abyste vytvořili nějaké programy. It is the best way to find out if you really have something. Že to je nejlepší způsob, jak zjistíte, jestli opravdu ve vás něco je. Or is it that you only know what you read in your books? A nebo jestli pouze víte to, co si přečtete v knihách.
You only can do what your teacher tells you. A nebo pokud umíte udělat jenom to, co vám řekne váš učitel. And you can only think what you have been taught to think. A že umíte jako přemýšlet jenom tak, jak jste byli naučeni přemýšlet. Or if you are really an artist. A nebo jestli opravdu jste umělci. They have possibilities. They have school theater. No, but I mean, not from school. No, has nothing to do with you. Nechce nic, aby to mělo se školou společného, jo? Úplně mimo. Jako. But when they are ready, they come and you have schedule. So you give to her. She has Monday, let us say, starting in September. Takže někdo třeba přijde a prostě jenom, že byste dostali to místo, jo, kde to můžete ukázat. Mohlo by to začít v září. And every Monday will be a different person. A každé pondělí bude někdo jiný. Jako. Right. Or dependent upon the facility, maybe can only be every 2 Mondays. A nebo pokud jako tomu nebo umožňuje ta situace, tak to může být třeba každé druhé pondělí. Or maybe only 1 Monday each month. Že ona, nebo jeden pondělí za měsíc. However, it will get to be so popular. Ale že věří, že se to přesto stane velice populární. Until finally it will have to be every Monday. A že nakonec to bude muset být každé pondělí. It is a thing that, and you ask about music. Jsi se ptal jako na hudbu. Jo? I don't know, of course Blue Man is many things, but Blue Man is all music, incredible music. Blue Man to je prostě samá hudba, jo? Hrozně moc hudby. And the 6 people in Blue Man, 3 only play music for the show, and 3 do what he was telling you, but all 6 are musicians. Že tam je těch 6 lidí, jo, 6 je nejvíc, 3 jsou nejvyšší, 3 dělají jenom tu muziku, ale všichni jsou teda muzikanti a... It is a thing that on those R1 nightstands, many composers play their music. Že se taky v těchto večerech One Night Stand, že dostanou příležitosti skladatelé, aby zahráli svoji hudbu, přehráli. So it's opportunity to do many things, really to express and to get something from inside out so that you can see it. Takže je to velká příležitost prostě něco vytvořit sami, nějak vydat ze sebe a pak to, se na to podívat, jako vidět to. So what kind of music is it? For example, Blue Man. What kind of music it is? Percussion, mainly. Jako bicí nástroje. Blízko roku, jako, no, tak jako, ale... But mainly percussion. Hlavně bicí, jo. But rock music, but it's mainly percussion. Jakoby jako rocková hudba, ale hlavně bicí nástroje. But that does not, that's for them. Že to je ale pro ně, jako, nebo... But we do all kinds of music. Že samozřejmě, že oni dělají spoustu jiných druhů, jako hudby. We have composers trying for opera. Že mají prostě skladatelé, kteří se pokouší o opery. Classical theater, rock, you name it, all kinds. Klasické divadlo, rock, prostě cokoliv. If it's, you know, your company is unlimited simply, you know, new people are coming always. And so they come just complete beginners, and how do you train them? Or? If they have some schools, or if they are many come clear, from, many come from schools, many don't come from schools. Že spousta jich přichází ze škol, ale spousta jich jako nemají žádné školy. But our training really comes from doing it. Ale že jejich jako vlastně ten trénink jako pochází z toho, že to, prostě to dělají, jo? Že to je dělat to. Prostě zkusit to.
vlastně dá se říct, že vy jste matkou nejenom divadla, nejenom se chováte jako matka, kteří přichází do toho divadla, ale jste zároveň matkou spoustu věcí. Jestli vlastně, jak to tak bývá mezi dětma rodičema, jestli někdy nedošlo k nějakým konfliktu mezi váma a tím vaším dítětem nebo těmi vašimi dětmi, jestli vlastně jste se nikdy nedostal do pozice, kdybyste se na to nejradši na všechno vykašlala. Okay, so if you are mother of the theatre and also kind of mother for all the actors, so if something like that happens, in families that children are angry with their parents, if sometimes you were not in the situation when you would like to, where you fed up and you would like to leave because the children were. No, well, I tell you, in La Mama, I never know, if you want to call that, what the children are doing. Because I don't go to their rehearsals, never. A že jako neví, jestli je správně tento přirovnání jako co dělají děti, že ona nikdy na jejich zkoušky nechodí, nikdy. The only texts that I've read are my own. Že jediný text, který ona četla, je její vlastní. And we have produced over 1600 different texts. A že oni vyprodukovali přes 1600 různých textů. Right. But the only ones that I've read were my own. Ale že jediné texty, které ona četla, byly ty její. When a group is creating something, když nějaká jistá skupinka něco vytváří, the only time that they see me, že jedině kdy ji vidí, jediná možnost, kdy ji vidí, that is if a disagreement happens in the group, takže se stává, když je nějaké nedorozumění v té skupince, and if the group asks me to come, a když ji ta skupinka poprosí, aby přišla, I come to settle it, but only if I am asked. Takže ona potom přijde, jako snaží se to nějak urovnat, ale jenom pokud ji požádají. Because I think the most important thing A že si myslí, že nejdůležitější věc je for an artist pro umělce is to know that somebody believes in them. Že je důležité, že je někdo, kdo jim věří. Vědět, že někdo mu věří. It is the most important thing. And to je nejdůležitější věc. I try with all the people that I work with, and there are many, to let them feel and let them know, because it is my truth, that I believe in them. A že ona právě se snažila vždycky jim dát najevo s těmi lidmi, s kterými spolupracovala, že jich bylo hrozně moc, že ona jim věří. Yes. And that every artist has the right, the privilege to fail. A že každý umělec má možnost nebo prostě privilegium. Právo i privilegium. Právo i privilegium prostě jak se řekne? Ne, padnout, jako propadnout, jo, jako nemít úspěch, jo. We don't do for you to succeed. We do for you to find yourself in your art. Že jejich zaměření není prostě, abyste vy byli úspěšní, ale abyste našli svoje místo v umění. Jo. How this happened is that in the beginning, jak se to stalo, je, že ze začátku nobody helped us. Nikdo nám nepomohl. I think there was one person, and he was Eastern European. Že tam byl jeden člověk, který jim pomohl, a to byl z východní Evropy. From the Ukraine. Z Ukrajiny. And it is why I work in the Ukraine now to try to show my gratitude. A že proto teď jako taky na té Ukrajině pracuje, aby ukázal svoji vděčnost. And he believed in me, his wife, and he believed in me and what I wanted to do. A že on jí věřil, i své ženě teda a jí také, že v tom, co ona chce udělat. And they greatly encouraged me. A že ji velice povzbuzovali. And I think perhaps if it were not for Mr. and Mrs. Steward, a že kdyby nebylo tady těchto lidí, těch Slivotských, maybe there would be no La Mama. Možná, že by žádná La Mama nevznikla.
I will tell you that briefly. The first lamama was in his building. Že vám to řekne stručně, prostě její první lamama byla v jeho budově. Was down in the cellar. Ve sklepě. And in New York. A v New Yorku. In those days. V té době. There was a legal ruling that any three landlords, persons who owned houses, že byl nějaký zákon, že všichni majitelé domů, one next to the other, three houses or apartment buildings. Jo, tři budovy nebo prostě činžáky, right. Vedle sebe. They could sign a covenant, one with the other. Covenant. A pact, an agreement. Že můžou si sepsat mezi sebou majitelé těchto tří činžáků vedle sebe mohou podepsat jakousi smlouvu. And this agreement was that tato smlouva zněla, that no Jew, no Negro, a v té smlouvě bylo prostě, že žádný Žid, žádný Černoch, Hispanic, nebo Hispánec, could live in any one of those buildings. Nemohl prostě bydlet ani v jedné z těchto budov. And if one did get in, a pokud se tam někdo náhodou dostal, they could be put on the street by the police. Mohli být vystěhováni policií na ulici. Where I put the mama, this building was owned by, in the middle of these three buildings. Takže tam, kde ona měla poprvé tu lamámu v New Yorku, tak to byla právě v budově, která byla uprostřed takovýchto tří budov. By Stewardský. It was owned. A to vlastnil ten Slavodský. He bought it long after, he'd never signed this covenant, but he bought it from the person who had signed the covenant. Že on to koupil od nějakého člověka, který podepsal tady tuto takovou smlouvu nebo úmluvu. Pakt možná spíš. The people in the three buildings a lidé v těch třech budovách demanded that he ho žádali, aby put me to the streets. Aby ji vystěhoval na ulici. And he refused. A on to odmítl. He said that he had come from the Ukraine. Že on řekl, že přichází z Ukrajiny. Under great persecution. Kde bylo velké pronásledování. And that he would not come to America to do the same thing to me. A že nepřijel do Ameriky, aby udělal stejnou věc jí, jak to pronásledování. And so the people in his building a takže ti lidé v té jeho budově began to destroy the building from the inside. Začali ničit tu budovu zevnitř. They took heavy hammers. Že vzali obrovská kladiva. And they burst their bathtubs. A že roztříštili prostě třeba vany. And the toilets. Toalety. They broke the stoves. Pece nebo the radiators. Radiátory. The windows. Okna. And in those days. A tehdy a landlord had to immediately repair whatever was broken in an apartment. A tehdy, že bylo prostě nějak taky uzákoněno, že ten majitel domu musel okamžitě dát opravit cokoliv se v tom domě jako bylo pokazilo nebo rozbilo. And he told me, even if they burned the building, it would only be himself and me, his wife would stay there. He would not make me go. A že on řekl, že i kdyby ten dům celý shořel, nebo že by ho prostě zapálili ti nájemníci a že by zůstal tam jenom on se svou ženou a s paní Stewardovou, takže by ji nežádal, aby odešla, jo? Nevystěhoval by ji. He told me he believed in what I was trying to do, and that was to help the young people, the young playwrights, and the directors, the dancers, the musicians, things, to have a place to work. A že on jí věřil v to, co ona dělá, že pomáhá mladým lidem, dramatikům, umělcům, hercům, aby mohli začít pracovat, aby měli kde zkoušet a pracovat. When it got so bad, a když to bylo tak špatné, I moved away in the middle of the night. Že se odstěhovala uprostřed noci. Aby ten majitel toho domu, ten Slavodský, he would be destroyed for me.
aby o tom nevěděl, že ona odchází, protože on by to asi nedovolil, aby odešla, ale že ona zase nechtěla, aby kvůli ní on byl vlastně zničen. Because you see, I used to have to hide to do this work. Že ona se musela schovávat, aby mohla tuto práci dělat. Because it was considered illegal. Protože to bylo nelegální. And I went to jail many times. A že byla mnohokrát ve vězení. Because it was doing entertainment without a license. Protože dělala jako bavila, entertainment jako zábavu bez povolení. Neměla na to licenci. I have been where they put the fingerprints. Že byla jak že byla vyfocená z boku jako zločinec, jo, musela dělat snímání otisku prstů a nechat se fotit. But in all of that, he always encouraged me to try, to do it. Ale že v těchto těžkých dobách ten Slavocký vždycky povzbuzoval, aby se pokoušela dál, aby to dělal. And so really, when people in the Ukraine and Ukrainians in my neighborhood. A takže lidé z Ukrajiny nebo Ukrajinci, co žili v její čtvrti, wanted to have Ukrainian theater. Chtěli si udělat svoje ukrajinské divadlo. I led them in La Mama, which they are there today. Takže ona je jako vpustila do té La Mamy, a oni tam vlastně do dneška jsou. And because of this, we got connected into the actual Ukraine. A takže díky tady tomuto vlastně se dostali i na tu skutečnou Ukrajinu dneska. And for 3 years now, we have been working with a collaboration with actors from Lvov, from Kharkiv and from Kiev. Že lidé z Charkova, myslím, z Lvova a z Kyjeva, že prostě spolupracují už 3 roky dneska, společně spolupracují. And I had a very great honor put upon me, because the first honor that was given after communism, you know, the Les Kurbas. Did you know Les Kurbas? Yeah. Well, the Les Kurbas award was given to me. I received a že byla velice poctěna, že poté, co jaksi po pádu komunismu, že Les byla udělena cena Les Kurbase. So you see, to byl avantgardní režisér ukrajinský. Neznámý u nás. But it all came from this man. Truly, in America, you hear about persecution, and you hear about you don't have freedom, and you hear about censorship, but you don't really know what that is, except like the kind of persecution that I, as a Negro or a black person, would receive in America, you see. Že jako slyšíte but nothing like you would receive in the Ukraine. What I received was they don't want to live in the same house with me. That was it, but not, they put me in jail, okay, but it was not, you know, something that you finally could not get on top. Že ona mluví o tom, že i v Americe prostě slyšíte o persekuci, cenzorství a tak, ale že to vlastně nějak to na sobě neprožijete to tak, jak třeba v té Ukrajině, když je ten totalitní stát, jo, že i když byla ve vězení, nebo i když byla prostě vystěhovaná z toho domu, tak nikdy tady toto se nedostalo až teda, jako, nebylo to jako vládní síla tady toto. Jo. But Stefan Slavodsky told me that he and his family in the Ukraine had terrible things to happen to them, and that is why he came to America, and that is why he would not allow anyone to be so mean to me. Takže proto ten Stefan Slavodský říkal, že prostě se mu staly hrozné věci na té Ukrajině jako pro následování, a proto odešel do Ameriky a nikdy, že by nepřipustil, aby něco podobného
se stalo jí jako And so, v jeho domě vlastně. I used to work 4, 5, 6 jobs all at the same time because I work in fashion. And I was very good fashion designer. Takže ona pracovala kolikrát naráz v 5 až 6 zaměstnáních, že byla také mezi jinými návrhářka módní. And I would take the money to pay the rent and the lights, to prostě ty buy ušetřené little peníze costumes. vydělané, z těch platila prostě osvětlení, nájem. But at the same time, we could do whatever we wanted because nobody was helping us. We were completely independent. Ale že to jim zaručovalo zase ohromnou nezávislost, že co chtěli, to dělali. Nikdo jim nepomáhal, ale nikdo jim ani neříkal, co mají dělat. And so the playwrights, the persons and things could develop the way they felt free to do, and I never interfered. A takže všichni ti spolupracovníci, všichni, co pracují v tom divadle, nikdy ona se jako jim do ničeho nemíchala. Prostě všichni jsou svobodní tvořit sami. And I learned through these lessons. A že se naučila tady těmito, jaksi, touto školou života, that the greatest gift that one can receive is to know that somebody believes in you. a že nejkrásnější prostě dar, jako je vědět, je vědomí, že někdo ve vás věří. Takže jako je nejdůležitější. Right, to je už 2 hodiny, jak chcete ještě Did I talk too long? Se ptá, jestli mluvila moc dlouho? No, it's all right. No. S jakou vlastně ideou základní jste jela na tu cestu, který vlastně se dostala až sem? With what idea were you going on the trip which brought you even here, you know, this trip? Well, What was your main idea? they brought me on this trip here. On this, jako myslíte, na této cestě, teď to je to, na které je, jo, sem. Jo, yes, on this trip from the 2nd of May till now. Oh, well. In 1966, Že v roce 1966 the young Japanese artist mladý japonský umělec came to La Mama, přijel do La Mami and that made a connection that is until this day. a tehdy se vytvořila jaksi taková spolupráce, která pokračuje až do dnes. And they like me, many of them, to come A oni chtěli, hodně jich chtělo, aby ona tam přijela, to look at what they are doing, aby se podívala na to, co dělají, to consult konzultovat ideas and things. nápady různé. So that is why I was in Tokyo. A protože byla v Tokiu. In Hong Kong, V Hongkongu with the Chinese, s Číňanama in 1970, v roce 1970 some Chinese who were living in America někteří Číňani, kteří žili v Americe, asked me to help them have Chinese theater because there was not. Ji požádali, aby jim pomohla jako vytvořit čínské divadlo, protože žádné takové nebylo. So we had La Mama Chinatown. Takže měli La Mama Chinatown. Jako čínské. Many of those Chinese have gone back to Hong Kong, to Taipei. To Taipei? Taipei, Taiwan. Že mnoho z těchto Číňanů, kteří byli tady v Americe, dneska je v Hongkongu nebo v Tajvanu. But they still like Mama to come and talk with them. Ale pořád vždycky jsou rádi, když La Mama přijede a promluví s nimi. And then in 61, a v roce 61 2 playwrights came from South Korea. 2 dramatici přijeli z Jižní Koreje. And that began the connection with Korea. Tak vznikla ta spolupráce s Koreou. And although there was not persecution, maybe you are not aware that Korea was very closed up. They did not want visitors,
and they did not allow their performers to come out. Takže i když v Koreji nebylo jako přímo pronásledování, takže byla Korea velice uzavřená a nechtěli, aby návštěvníci jeli tam, anebo aby oni vytvořili nějaké představení a s tím hostovali v jiných zemích. Jo? Particularly the theater. A hlavně se to týkalo teda divadla. They had the Korean classical dance. Že měli jako ten korejský klasický tanec. And the Korean classical orchestra. A korejský klasický orchestr. That they would allow to come out. A ty jediný tyto dvě skupiny mohly jako vyjet ven. But no theater. Ale žádné divadlo. From 61 until 75. Od roku 61 do roku 75. And because of these first Koreans, I was working with many other Koreans, but playwrights that would get a chance to come out or something like that. Ale že spolupracovala v této době s dramatiky, kteří měli tu příležitost dostat se ven. And they gave me a prize, the government, for the work. Že jí dali nějaké ocenění vláda za tu práci. And at the big thing that I getting the prize, they asked me, was it something else that I would like to have? A že se jí ptali jako v rámci té ceny, jako jestli by chtěla něco, co by ona ráda chtěla, tak jestli by něco mohli dát. And I said yes, to let the theater come out. A ona řekla ano, chtěla bych, aby jako ty vaše divadla mohly se dostat ven. The room was quiet. I think it was 3,000 people in the room. A že byly asi 3,000 lidí v té místnosti a že bylo ticho. Jo? And it was quiet. Úplné ticho. But they agreed. So for the first time. A dále souhlasili, takže poprvé the Korean theater came to La Mama, and then we toured in Europe. Takže díky tomu ty korejští herci mohli jet jako do té La Mamy a potom, že jeli do Evropy. And they have been out ever since. A že od té doby jezdí prostě už pravidelně. But they still like me to come to Korea, which I do every year, to see what is that. Ale že každý rok jí žádají, aby jela do Koreje, a ona tam teda jezdí, jo, aby s nimi jako promluvila. And in Ukraine, our Ukrainians are there now, playing with Ukrainians, a collaboration. Ukrainians. With Koreans? No. I'm just saying which country that I went. Ukrajinci. Aha, jo, takže ano, Ukrajinci z Ameriky, že teďka zrovna spolupracují s těmi Ukrajinci na Ukrajině. And I went for that. Takže tam jela, proto jela do té Ukrajiny. And those Ukrainians will come back with the Americans to La Mama. A že tito Ukrajinci přijedou s těmi americkými Ukrajinci do La Mamy na 25. May 25. 25. května. And they will be with me for 3 weeks. A že budou s ní 3 týdny. Then, how do I come here? A teďka jak přijela sem? Because there is something in America called Trust for Mutual Understanding. Že v Americe existuje taková organizace vzájemného porozumění. And it is headed up by a very fine person, Richard Lanier. Yes. Je jako hlavní šéf té organizace. And when he learned that we were coming to the Ukraine, a když se on dozvěděl, že jede na Ukrajinu, and he's certainly been helping the Ukrainians, a také on pomáhal Ukrajině, he suggested that I come here. Takže ji navrhl, aby přijela sem. And maybe we could find something to talk about. A že možná tady najde někoho, s kým bude moct jako hovořit. He's very extremely fond of your director.
že velice má rád vašeho tady pana ředitele. And he's very proud of him. A velice na něho pyšný. And so he wanted me to see everything that you have here. A že chtěl, aby prostě tady viděla všechno, co tady máte. And it is a privilege. A takže to pro ně jakési jako privilegium. Right. And so he told me a few people, and you see, believe it or not, but in 1968, when the Polish tanks moved into this country, Was it Polish, Russian? was Polish. Polish, you see? Also Polish. Oh, so Right, because Tamu Horgan and myself were in a taxi going to the airport this way, and the tanks were coming in. Ona říkala, věřte tomu, či nevěřte, ale že tady byla v 68., kdy polské tanky tedy jeli z letiště z Ruzyně do města a ona v taxiku s tím Tomem O'Horganem jela na letiště. Tak viděla. I was here with the ITI, and I was working with the Chino Herny and with Ladislav Smoček. Takže tehdy spolupracovala s Ladislavem Smočkem a s Činohradním divadlem. Byla jsem přivezena Mezinárodním divadelním ústavem ITI. And I told Mr. Lemire that's in 1968. Že to se stalo v roce 68. And I didn't know if Smoček was still alive. A ona vlastně teďka, když jsem se vracela, tak nevěděla, jestli pan Smoček ještě je naživu. And so he found him, or people here found him. Takže oni ho našli teda pro ní. And we had a reunion, which was very beautiful. A že se znovu setkali, což bylo krásné setkání. Because we had much in common. You see, Ladislav did a 3-month workshop with people in the Philippines. Takže oni mají spoustu společných jako spoustu společného, že ten pan Smoček dělal nějaký 3týdenní workshop na Filipínách. And that's how I know him. And I work A tam ho poznala. also until this day with those same people. A že ona doposud spolupracuje s těmi lidmi na těch Filipínách. So I could tell him about those people, Takže what they were doing, because they were very, very young, and he gave to them some of their very first training. Takže ona dneska mohla mu jako říct o těchto lidech, s kterými ona se stále setkává, že kteří byli tehdy hrozně jako mladí a on jim dal vlastně první nějaký jakový kurz nebo. I could tell him who had babies, who got married, že mohla říct, kdo má děti a kdo se oženil. It was very nice because if you can imagine, from 1968 until what now? I didn't know if he would know me. I said he would probably know me more than I will know him, because I sort of like stand out. Not difficult to know me here in Czech. Jo, že jako ona se bala, že ho vůbec nepozná, že on by asi poznal, že se odlišuje tady, ale že on... So that is why that was my journey. Takže to byl její výlet teďka, ta cesta. Ještě to tak, jako bych řekl, docela organicky dospělo vlastně k tomu počátku, k tomu důvodu, a tím bychom mohli skončit, pokud nemáte někdo nějaké neodvratné nutkání, ještě se na něco zeptat, což by vám mělo být poskytnuto, tak myslím si, že jsme strávili téměř 2,5 hodiny společně. So I asked if somebody has some very important question. She has. He said, has got some very important question. She wants to ask some. Ja sa chcem opýtať, keby som ja alebo moji priatelia dostala nejaké neodbytné nutkanie, vyskúšať si niečo v tom New Yorku u nich, že či je to príliš abstraktná myšlienka, alebo ak nie, tak čo by som ja alebo moji priatelia mala preto robiť, pátek, v pondělí večer, jako na place, no. She was asking if she would like to have some kind of temptation to do something, what you were suggesting, and she would like to do it maybe with friends and to come to New York. What she should do, what she should, if it's too abstract idea or if...
No, it is not abstract idea. To není abstraktní myšlenka. Last year, Minulý rok, because I have worked everywhere in the world. že ona pracovala všude na světě, takže So some young people nějací mladí lidé in Slovenia ze Slovinska, who know the name of La Mama and they feel like they know me. Kteří znají to jméno La Mama a kteří se cítí, že ji znají a ji And they have created a little group in Slovenia, a dance theater. A že vytvořili takovou skupinku malou ve Slovinsku. And they ask the same question. A že se jí ptali na stejnou otázku. And so they created and they came last week. Takže oni prostě jako vytvořili tu skupinku, prostě dělali něco a minulý týden přijeli do Ameriky. Velmi abstraktní. Right. I think I keep you too long, so. Že vás asi zdržuje moc dlouho, tak si. Já vám za vás, za všechny, Steward, poděkuji. Poněvadž si myslím, že nemůže být jako víc povzbuzující řeč pro začínající divadelníky, než a dokonce návody konkrétní, než které ona vám tady vlastně pověděla a pokusila se vám sdělit. Já bych si docela přál, kdybych ve vašem věku někoho takového aspoň na 2,5 hodiny potkal. Thank you very much. No, thank you. Thank you. Thank you very much. But listen, if you really want to thank me, think about the one night stands. Ale jestli opravdu chcete jako poděkovat, tak přemýšlejte o těch one night stands, o těch pondělcích. Budeme o tom přemýšlet. Right, one night stands, huh? Jestli máte takovou kapacitu. Right. That's very important. Že to je velice důležité. Okay. I will start. One night stands, I will write you. Again, you will ask me. Richard Lavinier will come to help us to do it. Yes, I like Richard Lavinier. Yeah. It's very good, very just a man. My greatest. I will write him to sing. And that bring you. I'm schoolmate of this girl, and we would like to keep contact with your theater. Yes. Because of the questions she asked. Yes. But are you going to make a one night stand here? Yes, we will. Good. I didn't bring card, but I can give you my. You have something. 4th Street. I can. 10003. All right. Thank you. Come on, you have to go into your work. Remember, I'm fine. I'm fine. All right? I'm fine.